Ondři. A do červeného rohu nastupuje český reprezentant Bursa Ondřej. Jeho soupeřem bude izraelský zástupce Vakulenko Pavel. Romy. Ty vole, já vím. Ale teď se soustředíme tady. Ne, já mčím tady. Jo? Orgán. No, jo, tak a velký, jo. Rybový prvníko! Ondro, pojď! Připrav si zadní. Na zadní, na zadní. Tak, to je ono. Má hlavu nahoře, má hlavu nahoře. To je ono, to je ono, super, pěkný. Pomoz si, stranou. To je ono, to je ono. Přepad. To je ono, pěkný. Pomol si! Tak, a zranou, Ondro! Ondro začíná, přední! Srazím kontr! To je ono, super! Pokračuj, a spodeček si zkus! To je ono! Zvedni si ho! Je to super, Ondří, pojď, pojď, pojď! To je ono! A víc na, nejenom jedna! Pomol, pomol si! Ondro, pojď závěr! Závěr, dělej! Hej! Jemu! Jemu, dělej! Končí se. Rybovní pro druhého. Pojď k němu! Musíš trefovat! To je zase to samý, těmo. Zvedni si ho! Povol si! Ondro, k němu! Musíš trefit, ale! To je ono, k němu, dělej! To je ono! Trefuj! K němu, pojď! A spodek! Pojď, Ondřej! To je ono, to je ono! Pojď, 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 pojď! 10 vteřin, dělej! To je ono, znova! To je ono, pojď! Druhý 10 vteřin, jo! Ole, pojď, kámo. Tak Ondro, pojď, třetí vyhrává, dělej. To je ono, nečekej. Ondro, do spodek, přestřeluješ ho. Jsi se trefoval. Pojď,
zvedni si ho! Ondro, zvedni si ho, když tak nebo přeblbě. To je ono, pojď, to je ono. Chci boxovat. Ondro, dlouhý. To je ono. A znova k němu. Nečekej na nic, ty začínáš. Zakusni se, dělej. To je ono. Pomoz si. Dělej. Pomoz si s úderem. To je ono, znova. To je ono. Ondřej, přidej. Přidej. Zvedni si ho. Dělej k němu. Ty vole, ha? Borci z Čech, máme zde vyhlášení výsledků. A na to...